Vážení cestující, osobní vlak číslo 8362 ve směru Havlíčkův Brod odjede od nástupiště číslo 3 z 11. koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 50 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8362 ve směru Havlíčkův Brod odjede od nástupiště číslo 3 z 11. koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 50 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3, 11. koleji, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 8362 ve směru Havlíčkův Brod. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 50 minut. Vlak je připraven k odjezdu.